Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. A my máme tento díl, máme s... Radkem Novotným. Ano, a prosím vás, Radek Novotný mluví o tom, jak to tady máme s tou vodou, jak komu tady patří a vůbec jako kudy, jak teče, jakoby těma trubkama a my si to pustíme z toho kohoutku. No tak vlastně komu všemu vlastně platíme za tu vodu, že jo? Ano, a jestli náhodou to, co my zaplatíme, se třeba nerozkutálí do nějaké jiné kasičky v zahraničí. Třeba do Francie, nebo do Německa, nebo různě tak jako... Máme tady takový různý společnosti, který prostě zkrátka cizí společnosti, který tady tak nějak jako mohou třeba parazitovat. No a nicméně, každopádně o tom Radek hezky mluví. A nejenom, že o tom mluví, ale on i jedná. Takže on se snaží tento stav již 22 let změnit. Něco se podařilo, ale ještě pořád je tam docela dlouhá cesta a my jsme moc rádi, že on zavítal k nám, tady ano. Do Maringotky, sedl si k nám tady na terasu, všechno nám vypověděl a i tam zase ukázal stejně jako Radován s Ditou cesty, jak můžeme tuto situaci vyřešit. Ano, já bych zde zmínil, protože jsi řekla s Ditou a s Radovanem, já bych chtěl zmínit, že oba tyto rozhovory jsou třeba pro nás, jsou naprosto důležitý, protože jsme se v něm dozvěděli nové věci a zase nám to trošku dalo takový puslíček do skladáčky. To znamená, že ten díl s tou Ditou a s Radovanem je o tom, jak je možný, že máme spoustu kovů těžkých, se vyskytuje ve studnách, ve studánkách, v pitné vodě, protože i máme dokonce i nějakou vyhlášku na úpravu pitné vody, která musí procházet i nějakýma chemickýma chemickou úpravou nebo takzvanou dezinfekcí. Že jo? No a zároveň je i důležitý si uvědomit vlastně, jako, kdo potom nám tu vodu vlastně pouští nebo kdo vlastně jako má na starosti celý ten prodej té vody. Že jo? Je to tak? Těma trubkama vlastně, který potom... No. A můžeme se dozvědět, že třeba ani jedno toto téma není úplně košer, ale že my ho můžeme samozřejmě změnit. Ano, Radek Novotný sice mluví, je to jeho názor, je to jeho zkušenost o politice, takže jeho nástroj je jako udeřit na ty politiky a zatlačit na ně pořádně. A musím tady zmínit, teda víte, že my jsme s Markem hodně apolitičtí, ale opravdu Radek se snaží o změnu 22 let, takže to bereme tak, že on ví, o čem mluví a tohle je cesta, kterou teďka vidí a díky které se to může v blízkém horizontu, on to tam říká, za 2 nebo 3 roky se to může úplně klidně celé změnit. Ano. A já bych zase chtěl říct takovou jako svůj pohled, a je to stejně jako o nás a o našem přístupu a můžeme to všechny prostě změnit. Můžeme si udělat všichni studny. Přesně tak, můžeme si udělat studny a můžeme být všichni jako v pohodě. Já myslím, že můžeme odstěhovat. Třeba do Francie. Víš co? Tak... My vám moc krát děkujeme za to, že vůbec se spolu podílíte na tvorbu Hovoru ze země. Děkujeme. My jsme za to fakt jako moc rádi a zároveň i za to, že nám třeba i kupujete teda to kafe. Za to jsme moc. Taky rádi. Takže děkujeme. A ještě jsem chtěl jako ještě něco za něco poděkovat. Jo, děkujeme za to, že vlastně sdílíte naše tady ty rozhovory, protože jsme za to rádi, že se to může jako dostat zase jako dál ano. Někam. Ano. Tak za to vám taky děkujeme. Je to tak. No a my se s vámi teda loučíme pro tento úvod. Pro tuto neděli. Pro tuto neděli. My se uvidíme zase další neděli a vlastně konec konců i v tomto povídání. Takže se budeme těšit. Že řekneš až konec konců i tu další neděli. Jo. A i tu další neděli. A i tu další neděli. I tu další, jo, pravda vlastně. A i tu další. Mějte se hezkou neděli. Čau. My tady máme Radka Novotnýho. Pana inženýra? Ano. Už se na mě mračí. Vlastně vy jste už jako delší dobu nám tady o Radkovi psali, protože vlastně my jsme už několikrát jsme zmiňovali různý ovlivňování počasí, voda a takovýhle věci a pak vždycky přišla lavina e-mailů, kde se nám zobrazil web pravdaovodě.cz. Je to tak. Na základě toho jsme si řekli, protože teďka máme takový jako 2 týdny nebo 3 týdny, kdy se budeme bavit o té vodě. Já myslím, že řekne, že máme vodnaté období. Nemáme vodnaté období. Ale to jsem nechtěl říct, ale že máme, zrovna to tak jako vyšlo, protože máme teďka tu tématiku té vody a vlastně pravda. Toho, co se děje teďka kolem toho, tak jsme vlastně využili té příležitosti, protože Radek bydlí kousek tady od nás, což jsme nevěděli, no a teďka tady je u nás. Takže... No a Radek má odpověď na tu asi úplně nejdůležitější otázku. Ano. A to je, komu
sakra patří ta voda, ano, která nám všem tady teče. Ale ještě, dobře, tak jo, tak tím asi začneme. Ne, já bych začala úplně jinak, protože... Tím příběhem? Ano, příběhem. Tak jo. My jsme takový příběhový, my to máme rádi, takže než se dostaneme k těm faktům, tak bychom se tě rádi, Radku, zeptali na to, jak ses tady k tomuto tématu vůbec dostal, protože víme, že se zabýváš tou vodou přes 20 let, tak jak tě ten život nasměroval? Částečně logicky a částečně absolutně nelogicky. To tak bývá. Logicky v tom, že já jsem ekonom, měl jsem firmu, která se věnovala akvizicím fúzí společnosti. To znamená vstupu strategických investorů, případně koupení firmy, vytvoření z té firmy, vyhodnocení, co v té firmě funguje dobře a co je životaschopné, a potom ořezání na tu živou funkční kostru. A tímhletím jsem se léta živil, že jsme touhleto formou spolupracovali s některými i českými velkými firmami, že jsme pro ně hledali partnery, takže já třeba nemám principiálně nic proti vstupu nějakých strategických investorů nebo proti fúzům společností mezi sebou. A touto cestou jsem se dostal vlastně k vodárenství, protože nás v roce 2000 v rámci výběrového řízení v Prostějově, vodovody kanalizace Prostějov, požádali, jestli bychom se nezúčastnili, nebo jestli bychom pro ně nepřipravili veřejnou soutěž na vstup strategického investora do společnosti vodovody kanalizace Prostějov. A tím jsem se vlastně dostal k tomu vodárenství. My jsme to výběrové řízení vyhráli, dělali jsme tam soutěž, kde jsme v podstatě organizovali celý ten systém due diligence, takové ty procesní věci, předkládání nabídek, vyhodnocení nabídek si dělali politici sami. A tehdy, když jsme viděli ty nabídky těch korporací, tak jsme zjistili, že to není žádný vstup strategických investorů, ale že to je velmi rafinovaná forma, jak ovládnout peněžní toky toho přirozeného monopolu. A ta voda je monopol, to je strategický monopol. A správa té vody je prostě něco, co když někomu svěříte na 20-30 let, tak tam žádné konkurenční prostředí neexistuje. No a tam jsme vlastně poodhalili ty první náznaky toho, jak funguje kooperace politiků s korporacemi, jak ty korporace jsou v podstatě všechny stejné, které se tváří jako strategičtí investoři, jsou prezentovaní jako strategičtí investoři, kteří všechno umí. Já myslím, že všechno umí, ale hlavně pro sebe. Jo? A začalo vlastně z mé zjišťování, já jsem pak udělal celorepublikovou analýzu, jaký stav toho vodárenství je, kolik máme vodáren, jak ty vodárny fungují, kolik se do toho investovalo. A zjistil jsem, že ty korporace tady přichází s velmi rafinovanou cestou, jak se dostat k penězům s tím, že investice nechají na těch městech, obcích, neboli na nás. Upozornil jsem na to ministerstva a tam přišel zlom, kdy do té doby to byl čistě biznis, jako nebo nějaká ekonomika a jako prostě pojďme se prosadit jako rozumní poradci, ukážeme, že to je špatně. Ministry na to upozorníme, oni budou rádi, domluvíme se na spolupráci a proti strategickým partnerům nic nemám, ale musí být ti partneři na obou stranách. Tady je zisk, ten si dělíme, tady jsou investice, ty si dělíme. A pokud je to, tady je zisk a ten je můj a investice, o ty se podělte vy dva, no tak je to trošku špatně. Je to víc než trošku špatně. No a reakce ministerstva byla taková, že když jsme jim tohle to popsali, tak napsali mi, že to berou na vědomí. No, tak to já jsem, jako, já tomu jako vyjádření, já to fakt nerozumím. Já se přiznám, že fakt jako doteď tomu nerozumím. Jako, že opravdu napsali jenom, bereme to na vědomí, pane Novotný? No, napsali, bereme na vědomí. Prostě přišel krátký dopis, ve kterém bylo napsané, bereme na vědomí. A tak já jsem se sebral, jel jsem na ministerstvo zemědělství zeptat, že to chci přeložit, já tomu nerozumím. No a tam mi bylo mezi čtyřmi očima řekno, že podívejte se, to je politická záležitost a dokud nedostanu politické zadání, tak já s ním nic dělat nebudu. Říkám, tak musíte dostat politické zadání. A začal jsem informovat politiky dole, to znamená těch obecních, ty velké města, ve středu a hlavně nahoře. No a zjistil jsem, že ti politici s tím nechcou nic dělat a jsou nakloněni tomu, že tento systém prostě se tady zavede. No a v okamžiku, kdy jsem napsal první analýzu a rozbory, poslal jsem je na ministerstvo vnitra, ministerstvo financí a ministerstvo zemědělství, tak řádově do
nevím, do dvou měsíců, ani ne, možná do tří týdnů mi zhořelo u domu auto s barákem, já z garáží, jo, takže v tu chvíli to přestalo být čist, jako úplně ekonomické a říkal jsem si, tak tomuhle tomu se tady jaksi nedá uhýbat, protože tady jsou prostě mafiánské praktiky, které jsou evidentně postavené na tom, že někdo si jde tady prostě nastavit systém, který je, já tomu říkám koncernový kolonialismus, systém, kdy prostě vy budete všechno financovat a my budeme vydělávat. A budeme to prezentovat jako, že to je partnerství s obcemi, že my vám jdeme pomáhat, ale peněžní toky a všechno know-how budeme mít ve svých rukách a máme vás prostě pod krkem, vás držíme u tak strategického odvětví, jako je vodárenství. Takže tím se změnila ta logika, která začínala čistě ekonomikou do osobní roviny, pak přišel fyzický útok, fyzické napadení a to jako pro mě, tohle na mě funguje přesně naopak. Jako jo. Já jsem říkal, tak to ne, já tady mám 3 děcka, tohle ne, já všichni. To jste udělali největší chybu, kterou jste mohli udělat, protože jako, co chcete od toho systému v okamžiku, kdy místo toho, aby to ti nahoře začali řešit, tak vy je na to upozorníte. Takže jsme začali podávat žaloby a zjistili jsme, že je tady velký problém se soudy, ale to může být potom otázka dalších, jako dalšího hovoru. Takže narovenou oklikou, ne úplně příjemně. Z druhé strany jsem se na tom strašně moc naučil. Myslím si, že rozumím, když vidím politika mluvit, tak v podstatě do 30 sekund vím, jestli ten člověk po dvou otázkách, jak odpoví, už vím, kam ten člověk patří. To, co je brutální, bohužel. A bohu dík, protože tím mi to šetří spoustu času. Tak to bylo teda zajímavý ze začátek, si jo, to musím teda říct. Pojďme asi teďka trošku konkrétněji. Ty už si to asi vysvětloval mnohokrát. Ale co je tam teda za ten hlavní problém? A teď, co si přeju takhle na začátek, protože nás sledují hodně lidé, kteří třeba vůbec neřeší politiku nebo vůbec neřeší biznis. A vím, že používáš hodně pojmů, který třeba nemusí být úplně všem jasný. Tak jestli bys mohl na začátek úplně jednoduše, co nejjednodušeji vysvětlit, kde je teda ten problém a komu patří ta voda? Protože že ta veřejnost, vlastně, co jsem tak pochopil a co jsem se zajímal, tak je to, že ta veřejnost vlastně je záměrným způsobem teda mystifikována, že došlo jako k privatizaci vlastně jako vody, nebo tím, že došlo. Všeobecně rozšířeno, že je voda prodaná. To je schválně, je záměrně vypuštěná bublina mezi lidi, protože když v okamžiku, kdy řekneš, brďo, politici prodali vodu, tak to už vlastně nejde napravit, protože to už nikdy zpátky nikdo neprodá. A to je obrovská manipulace a podvod na lidi, protože voda žádná prodaná není. Ale já nejdřív odpovím tobě. A možná budu používat ruce, nevím, jestli to bude vidět, ale protože samozřejmě, já se omlouvám za to, že jsem tam používám pojmy, protože já komunikuji s právníky, s ekonomy a podobně a já už si myslím, že se mi podařilo někdy najít zkratky a teď je použiju. Celý ten systém toho vodárenství je postaven v podstatě, je to uzavřený okruh. A peníze tečou až na konci, ty tečou až od nás. Na začátku jsou, dejme tomu, přehrady nebo podzemní zdroje vody, povrchové podzemní zdroje vody. Voda není prodaná. Voda nikomu nepatří, nevlastní ji vlastně ani stát, ani města, ani obce, ani korporace, nikdo ji nevlastní. To je to prostě jinak to produkt, který nikdo nevyrábí, takže i to by bylo divné. A má to i logiku, protože kdyby ji vlastnil, tak ten, kdo ji vlastní, tak by vlastně platil veškeré škody, které způsobí povodně třeba. Nebo je sucho, tak by vlastně on odpovídal za to. Takže je tam i ten politicko-právní pohled, ale i tak z té logiky vodu jsme nevyrobili, takže jako nebudeme se tvářit, že ji vyrábíme. Někteří by to rádi takhle udělali, hlavně ti korporace, ale dobrý. Takže voda není prodaná. Přehrady se postavili lidé, zaplatili je občané. Ano. Takže přehrady taky zůstaly v nějakém státu. Ve státním vlastnictví, ty jsou ve státním vlastnictví. Správu té vody v rámci těch přehrad a toků řeší státní podniky, povodí jednotlivých povodí řek. To máte v té hierarchii třetí položku. A ty taky nejsou soukromé, ty jsou státní podniky. A teď se dostáváme k tomu systému, kdy se blížíme k těm lidem, aby jsme tu vodu někde měli, někde zhromáždili, pak jako nějakou formou řešili ty toky těch řek, jestli málo vody, hodně vody připustit, odpustit a tak dále.
A teď se dostáváme k té vodovody, té vodovodní infrastruktuře, kdy musíme k těm lidem nebo k těm fabrikám tu vodu dovést. To znamená nějaké přečerpávací stanice, vodojemy, vodovodní trubky. Vodárenská infrastruktura. Dostaneme tu vodu k lidem a od těch lidí tu vodu musíme odvést. Kanalizační infrastruktura samozřejmě. A vyčistit a vrátit zpátky do té přírody, tak jak pokud možno, a to o tom se budete bavit v následujících dílech, pokud možno, tak v co největší podobě té kvality, o které jsme si ji půjčili. Od té přírody si půjčuje. A tohle je ta infrastruktura, já tomu říkám celé vodárenská infrastruktura, ta dokonce taky není prodaná. Ta tu z 90% vlastní města a obce, jsou vlastníky města a obce, 10%, to je, jak to řeknu úplně na otevřeně, to je idiocie českých politiků tady na severní Moravě, kteří prodali prostě, jak ten prodej té vody, tak tu infrastrukturu, jo. Takže, ale jinak 90% vlastní města obce. Trubky, kanalizace, prostě. Čistírny, to všechno. Vlastní města obce. Nebo městské vodárny. Ano. To znamená, tohle je relativně stav, kdy vás vlastně nedrží úplně nikdo. Ten dům vlastníte, jo, to, že musíte něco splácet, OK, ale jako vlastníte, jste vlastní. A pak je tady něco, kde se blížíme k tomu, že ten člověk má jistotu, že mu ta voda doteče, má jistotu, že otočí koutkem, voda teče, spláchne, voda odteče a nějak se zpracuje. Ale za to ten člověk musí zaplatit, protože prostě to užívá jako službu, tak za to zaplatí. A dostáváme se k tomu, kde tečou peníze. A kde funguje to, co se tady nainstalovalo, kde je ten zakopaný pes, nebo spíš bych řekl, že to je smrdící hydra. Jo, ale dobře. Protože tam, kde jsou peníze, tam se k tomu ženou ty koncerny. Protože jejich cíl je logický, v podstatě nikdo nemůže pochybovat o tom, že korporace přijde vydělat. Nepůjde k stavbě přehrad, nepůjde k financování infrastruktury, kanalizací, vodovodů, přečerpávače, čistíren odpadních vod. To stojí peníze, tam nic z toho neteče. Zpátky, tam se jenom varáží peníze. To musí udělat ten vlastník. Vy vlastníte dům, přijde povolení a vy ji musíte opravit. Vy jste vlastník. Ale když já si to pronajmu, tak já musím maximálně vyměnit tu zářivku, když mi praskne žárovka nebo něco, takový ty uživatelské, ty drobné věci. A to ty korporace samozřejmě zjistili v rámci know-how už u sebe ve Francii a v Německu, takže oni s tím know-how přišli tady do České republiky a řekli, my nebudeme chtít infrastrukturu, tu si nechte. My chceme jenom biznis. My budeme tu vodu vám líp prodávat, než ji prodáváte vy. Zamyslíte? Takže vlastně ke studni, místo toho mého člověka, který tam točí s tou klikou a vytáhne ten kyblík, nalije mi a zkasiruje, se tam vstoupí Francouz, nebo Španěl, nebo Japonec, nebo Rakušan, nebo Němec. A prostě nám tu naši vodu z té naší studni budou nalívat a budou to dělat líp než my. Já myslím, že když vidím váš úsměv, takže, nebo tvůj úsměv, že chápeš, že na tom už něco nevoní. Jo? A oni přišli s tím, že ty starosty prostě v podstatě podvedli většinou. Protože jim řekli, my to budeme dělat líp než vy. My vám garantujeme, že vodné stočné poroste 30 let pouze o inflaci. Že vám zajistíme dotace z Evropské unie. A že když nebudete mít peníze, tak my to zainvestujeme. A v podstatě to, že zajistí dotace, podmínka Evropské unie byla jasně daná, pokud tohle to budou mít v rukou korporace, tak my nebudeme dotovat. To bylo známe už předem, když oni přišli tady s těmihle těma nabídkama. A tam, kde jsme to doložili, se objevily potom už jasné náznaky podle mě korupce nebo minimálně jako mentálního selhání, ale jako mentální selhání lidí s vysokoškolským diplomem je málo pravděpodobné. Tak lidi, kteří prostě přišli a řekli, ty korporace to umí líp a oni nám zajistí toto a toto a ti ostatní zastupitelé, kteří nebyli tak v obraze, tak prostě tomuhle tomu vábení podlehli. Dost často systémem pozitivní motivace typu, dívejte se, u vás v obci uděláme přednostně kanalizaci, zvedám ruku. Ty potřebuješ pomoc s nemocnicema, tak pomož nám s vodou, zvedám ruku. A nebo negativní motivaci, chceš být na kandidátce? Chceš být na kandidátce na naší straně? Chceš být na volitelném místě? Chceš se dostat do kraje nebo do sněmovny? Tak zvedni ruku.
Chceš, aby tvoje žena zůstala ředitelkou divadla? Tak zvedni ruku. Tvůj kluk dostudoval, že? A bude mít dodělanou vysokou školu, jestli jsme si dobře zjistili ty informace. Nebylo by dobré, kdyby dostal místo v technických službách? Poměrně vysoké? Kde se může spoustu věcí naučit? Podobné věci, jako jsem za těch 20 let, jsem slyšel poměrně hodně. Takže nemusela to být jenom korupce finanční, ono tohle je taky korupce podle mě. A pak se objevily samozřejmě informace o přímé korupci, kdy o tom mluvil teďka nedávno senátor Čunek, který přímo řekl, že poprvé přišli s kufříkem 5 milionů a podruhé přišli s kufříkem 10 milionů a že vždycky vyfakoval. A že je přesvědčen, že toto se dělo ve všech těch pronájmech a tak. Takže odpověď je jasná. Peníze točí v tom odvětví až na konci. A oni si tady, to nestojí žádné peníze. Tady to je relativně všechno postavené na provozních penězích. To znamená, že zaplatíte energie, chemii, mzdy těch vodohospodářů, kteří to spravují. To okamžitě přefakturujete lidem do ceny vodného stočného a vyinkasujete si zisk. A oni z tohle těch 95% to je celého toho systému nechali na městech a obcích, ale těch 5%, které generuje zisk, zprivatizovali. A zprivatizovali to tak, že je vytáhli tuhle tu část, tuhle tu činnost, tu fakturaci a ovládání těch peněžních toků, tak tuhle díky politikům, přes ty politiky zprivatizovali. Bez těch politiků by nikdy nic neudělali. Jo? Takže jestli to je srozumitelné, přehrady nám patří, infrastruktura nám patří, prodej vody a kontrola peněžních toků, toto se zprivatizovalo. Udělali se na to speciální firmy, prostě čím víc firm a prostředníků každý si chce líznout. A tady ten ovládá ty peněžní toky. Všechny peníze, které se vyberou od lidí, skončí u těch soukromých firm a ona přerozděluje. A ona řekne, já vám dám starostové, my vám dáme nájem za tu infrastrukturu. Ale ten nájem okamžitě přefakturují lidem do ceny vody. To můžeme udělat sami, na to nepotřebujeme žádný koncern. Jo? My vám dáme i výš, než to, co vám jsme dávali doteď. My vám to zvedneme o 5%. Ale okamžitě to přefakturují těm lidem do ceny vody. To znamená, to můžu udělat sám, na to nepotřebuji žádný koncern. A pokud má ani někdy nějaké know-how, které můžou mít, neříkám, že nemají, tak asi je divné, když já za to, že máš lepší know-how než já, ti dám svých 100% zisku. Jestli máš lepší know-how než já, tak si tě najmu, řeknu, ať mi to zefektivníš, a velmi dobře tě zaplatím, ale rozhodně ti nedám celý svůj zisk. Pokud udělám něco takového, tak si myslím, že slušně řečeno jsem velmi hloupý. Tady do toho malinko vstoupím. Mně přišlo právě hrozně divný, protože jsem původně z Kolína, kde najednou se vyskytly, denenu byla Veolia, nebo jak tak se to jmenuje. Tam si myslím, že je Energie AG. Dneska tam je Energie AG. No tak předtím, když jsem tam byla. A vlastně najednou všude byly, se vyskytly autobusy, kde byly a vlastně doprava a všechno se vším všude. Prostě, že to, prosím? Ne, oni měli nějaký, vím, ano. Oni jo, měli že dopravu, to, ano. Jo, že ta vlastně ta firma, ta francouzská firma vlastně najednou tam vstoupila vlastně do několika jakoby své, jo, což mi přišlo hrozně jako zvláštní v té době. A jak se to stane vůbec, že teda přijde nějaká tady cizí firma, která tady začne jako tady jako prosazovat a najednou, jo, rozumíme si. Kde to najednou jako? Ta otázka je velmi velmi v pořádku a velmi logická, jako to jo, se ptáš velmi správně. Tohle jsem se vždycky ptal, když jsem ještě žil teda v Kolíně, tak prostě jak je možný, že Francouzi tady najednou jako tady ovládají minimálně dvě sféry, jakože to je prostě tak. Pozor, oni jsou v teplárenství, oni jsou v odpadovém hospodářství, oni jsou v té vodárenství a v dopravě. Dívejte se, ta logika je prostá. Tomu se říká dobývání renty zajetí státu, je to princip, omlouvám se za ekonomické pojmy, ale najdete to prostě kdo chce, tak si to najde, co to vlastně znamená. A já tomu říkám koncernový kolonialismus. Ten princip je postavený na tom, že se zprivatizuje, oddělí se privatizace zisku a zestátnění nákladu. A ten princip pak funguje, to nemusí být jenom Veolia, to je prostě celý ten systém, teďka ten kapitalistický, protože to je kapitalistický systém bez kapitálu. Protože investovat musí dál ty města obce. Jo? A v okamžiku, kdy to je takhle postavené, tak je to geniální vlastně. Z pohledu toho korporace je to geniální. Investice jim financuje veřejný sektor a náklady a peněžní toky, provozní náklady jim musí zafinancovat občané, protože musí zaplatit v monopolu.
A to, co ne, to, co ovládám, když ovládnu peněžní toky, tak prostě já rozhoduju o tom, kdo kolik dostane. Já jsem schopen v podstatě vyjednat s každým starostou cokoliv, protože mu řeknu, to je jednoduché, chceš přednostní investici, tak jako proto teďka hlasujeme pro tady tu drobnost. Ten starosta, který má na ten hlavu toho milion, tak odhlasuje jak hospodářství odpadové, tak samozřejmě nějaké autobusy nebo něco podobného. To znamená, funguje to principiálně, ten princip funguje všude stejně. A oni přišli s tím, že vlastně chcou zprivatizovat veškeré ty veřejné služby touto formou. A veřejná služba je teplo, plyn, elektřina, vodárenství, doprava a samozřejmě i zdravotnictví, tam teda nejsou korporace, jsou tam jiné firmy. A to je úplně jedno, jestli se bavíme, prosím vás, o zahraničních nebo o českých soukromých subjektech. Ten princip je prostě tenhleten. To znamená, oni přišli, vlastně zjistili, že jim to končí ve Francii a v Německu, kde je začínali pomalu vytlačovat, protože pochopili, že to je prostě špatně. No tak a přišli do našeho nepolíbeného socialistického naivního světa, kdy přišli s tím, že na rozdíl od sovětských tanků v roce 68, kdy internacionální pomoc přijala v tancích, takže každý věděl, že to zrovna moc velká pomoc není, a bylo to zřejmé, prostě to, tam si na ten tank si šáhneš, tak oni přišli s tím, že přišli v kravatách. A s krásnou pohádkou, my jsme partneři. My vám pomůžeme. My máme know-how, které vy nemáte. My to umíme lépe. My prostě krásné sliby a pěkné sliby a dobrá PR-ová práce. Jo? Takže jako dobrý připravený business plan na to, jak ty politiky je ohloupit. To řekl krásně kdysi senátor Kubera, že Francouzi je v 90. letech ohloupili. Ohloupili, já jsem vždycky to si dejte do toho. Do a už vám z toho vyleze, ta čeština je geniální. Jako jak z jednoho slova ohloupili, pochopíte, o co jde. A fakt to řekl předseda senátu tehdy. Jako. A já říkám, a oni nás ohloupují pořád, jako, protože pořád ti politici tomuhle tomu systému jak kdyby jdou na ruku. Někdy z nevědomosti, někdy s tím, že jsou jeho součástí a někdy s tím, že jsou zbabělí třeba nebo líní. Jo, a pár lidí, nebo dost lidí teďka už poslední dobu chápe, že to je problém, který je třeba řešit. Ale odpověď na tvoji otázku je, protože to je veřejná služba, kde se dá oddělit zisk od nákladů. Náklady nechám na veřejném sektoru a peněžní toky ovládnu a tím pádem rozhoduju o ziscích a to, kde ty peníze potečou. Je to o moci. Jsi tady zmínil na začátku, že tady tyhle ty korporace mají to v nájmu. Když to mají na 10, 20, 30 let, tak to někdy musí skončit, že jo? Když to začalo před nějakými 20 lety, tak mě jako hnedka napadá, tak to je přece jednoduché řešení. Ano, jsi chytrá. Ale naši politici nejsou tak chytří jako normální zdravý selský rozum. My se bavíme o vodě spolu poprvé, vidíme se poprvé a tobě to došlo během 15-minutového rozhovoru, dobře, 30-minutového. Ta cesta k té nápravě vede přesně přes to, co říkáš. Jsou asi tři cesty. Náprava znamená to, co se od lidí... Prosím vás, ještě jedno vysvětlení, možná hned na začátku, abyste věděli, o čem se bavíme. Pro celé řešení jakéhokoliv problému vodárenství, zadržení vody, kvalita vody, čištění vody, zbavení se pesticidů, léků, látek, které tam nemají být, zajištění dostatku vody nebo zajištění i těch protipovodňových opatření. Prostě všechno, co souvisí s vodou, aby bylo dost, aby byla čistá, zjednodušeně řečeno, potřebujete peníze. Všichni mi vždycky říkají, proč vy nemluvíte víc o krajinotvorbě a udržení vody v krajině. Říkám, protože jsou to pohádky, pokud na to nemáte peníze, tak ty projekty nezrealizujete. A ty peníze na všechno to, co jsem říkal, přehrady, trubky, řešení těch kvality ty vody, čistoty, sucha, povodní, vyberete jedině od lidí. A jedna otázka, kterou já vás teďka vyzkouším. Když financujete investice, komu ty investice mají sloužit? No nám by to mělo sloužit, ne? Výborně, sedím s inteligentníma lidma. No jasně, když financujeme investice, tak to má sloužit nám. A všechny ty investice, včetně všech těch nákladů, zaplatí jenom občané. Takže jestli někdo říká, že vy si to postavte a já na tom budu vydělávat, tak prostě je selským rozumem, fakt jako selským rozumem, je to nesmysl. Nebo tak, je to jenom propaganda, jako nesmysl. Ať si viděla, ale
ať ušetří 20%, ať se vydělá 3%, a ne, že si veme 100%. Jo? Prostě tohle já nemám nic proti, prosím vás, já nemám nic proti slovu zisk, v žádném případě. Nemám nic proti korporacím, kdyby VW nepřišlo, nebo nějaký jiný korporaci, kdyby se nespojila Škodovka s tím, tak už dneska podle mě Škodovka neexistuje, neexistuje SAP, jo? Nebo Avia. Jo? To je o něčem jiném, ale oni přišli s novými trhy, s novými technologiemi, prostě se vším, s vývojem a tak dál. A vydělává jak Škodovka, tak vydělává VW. Ale tady je to o situaci, kdy někdo vydělává a ten druhý tak funguje, a když tam chybí peníze, tak oni do toho cedníku nalijou peníze ze státní kasy. To ani netušíte, že vlastně za tu vodu platíme dvakrát, možná třikrát. Jednou ve vodném stočném a po druhé zdaní, protože oni do toho lijou peníze ze státního fondu životního prostředí. A třetí, že jsme mohli na to dostat miliardy z Evropské unie, která věděla, že to je podfinancované a slíbila ty dotace, ale jenom za podmínky, že na tom nebudou bohatnout soukromé firmy. Tak pak řekla, jestli jste postavili tenhle systém takto, tak proč stojíte s nataženou dlání, když vám z toho tečou miliardy ven? A já to jako vidím, že Evropská komise nejsou jenom blázni. Jo, že oni prostě nechcou, aby se rozkrádali jejich peníze. Takže tohle je problém a odpověď je teda úplně logická. Kdo to financuje, tomu to má sloužit. Ano. A tak to není. A to je základní problém celého toho systému, který jsme tady nechali si nainstalovat, který souvisí s tím, na co se ptal předtím. A teď se omlouvám, teď jsem utekl z tvojí otázky. No, ty jsi říkal, že jsou tři možnosti, ano. Jak to vlastně vyřešit. Že jo? Jedna je teda, že ta nájemní smlouva vyprchá. To je cesta tak, že se nedáří prokázat, že to bylo provedeno to protiprávně. Protože je důkazní nouze, jo? Je to dlouhodobý proces, který je. Takže tam je to v situaci, že bohužel 10, 15 roku, 20 roku to někdo užíval možná, nebo velmi pravděpodobně protiprávně, ale prostě když to neprokážeš, tak jako nemáš se o co soudit, ale ta smlouva končí. To znamená, jak já vždycky říkám, tohle heslo se všem líbí, aria veorie, konec smlouvy. Jo? Prostě korektně říct, počítejte s tím, že za 3 lety odejdete, pokud tak se domluvme na korektním systému, kdy odcházíte, my od vás zpátky odkoupíme naše lidi, portfolio těch klientů za podobných podmínek, za kterých jste kupovali my, ne, že nám teďka řeknete, že nám to prodáte za miliardy, jako s tím jděte do háje. Hodnota té fabriky, která končí, když máte smlouvu o nájmu a tady vám funguje biznis, budete mít kavárnu, budou vám tady chodit lidi a máte tu zaměstnané 4 lidi a máte tu dobrého kuchaře a podobně, to je fajn. Ale v okamžiku, kdy vám zítra skončí nájemní smlouva, tak vy pozítří už neotevřete, protože nemáte z čeho zaplatit ty lidi. Nemáte příjem a tak dále. To znamená, hodnota té fabriky, té provozní, v den po skončení té provozní smlouvy, té smlouvy o tom nájmu, je nula, ne-li záporná. Vy ty lidi musíte platit dál a nemáte pro ně příjem. To znamená, ty korporace, pokud tvrdí, že vám to neprodají, tak zaprvé, kde je to partnerství? To by mediálně jako tohle to rozmáznou, jako dívejte se, oni nás vydírají, oni nám nechcou něco prodat, oni věděli, že to je na dobu určitou a teď se chovají, jako že jedině za takových podmínek, to je jedna věc. A druhá věc, jako v okamžiku, kdy to zkrachuje do 3 měsíců taková fabrika nebo do půl roku, no tak to koupíte za hodnotu, jako zůstatkovou hodnoty aktiv. To znamená, lidi půjdou na pracák velmi rychle si změní vysačku na městskou vodárnu, to je jako jemu tomu člověku, který tam bydlí a je to vodohospodář, on bude vodohospodář dál, ten nepoběží někde do Francie se nechat zaměstnat, to je jasné. A to know-how máte, ty lidi jsou vyučení v tom odvětví. Takže lidi máte, techniku s tou vám neodjedou, tu nemají kde, jo, anebo dobře, tak si půjčíte v té chvíli od sousedních vodáren, nějakou dobu to překlenete a na to vám banka ráda půjčí, když to řeknu takhle, a baráky jsou vaše, infrastruktura je vaše, jo, takže vlastně nepotřebujete, je to otázka, aby to bylo korektní, tak samozřejmě, ať za to dostanou rozumnou cenu, ale rozumná cena nesmí být vyděračská, takže to je jedna cesta. Druhá cesta, prokázat, že to je protiprávní, touto cestou jdeme my. A tam já říkám, že to budou vracet i s těmi penězi, které se dostaly ven do jejich moci neoprávněně, protože pak je tam bezdůvodné obhácení. A to je ještě zajímavější. To by bylo hodně peněz, ne? To by bylo hodně, protože jsou miliardy. A je vám jasné, že mě korporace nemají rady, jo? Ale na rovinu moje žena mi má rada, takže mě celkem jedno, jestli mě korporace mají rady nebo nemají. Jo? A
No nesmějte se, jako já jsem se zamiloval do své ženy, ne do korporace. Jo, takže, a už mi to už dodrží 33 let, takže 35 let, takže já si myslím, že to vydrží ještě nějaký pátek. A to je jedna z těch, a poslední, kde je to, jak jsem říkal, že jako já to jsem opět použiju slovo, které jako normálně nepoužívám, ale v tomto případě je na místě idiocie Severní Moravy, politiku Severní Moravy. Tady to zaplatíme, včetně těch trubek, a tady to bude drahé. Mm-hmm. Ale čím později to koupíme, tím to bude dražší. Mm. Protože ten stav té infrastruktury prostě nebude dobrý. A oni už téska z té Severní Moravy tu společnost zadlužili 5miliardovým dluhem. To znamená, společnost, která měla základní kapitál 3 miliardy, už má základní kapitál jenom 1 miliardu. Veškeré ažijové kapitálové fondy, to jsou ekonomické pojmy, to teď nemusíme řešit, rezervní fondy, prostě všechny to, co tam bylo nastřádané těmi městy, obci, tak je vyvedeno ven, prostě je to vyplaceno. To je legitimní proces, to můžete dělat. Jako jo. A banky tomu rádi půjčí, protože banky ví, že oni to z těch lidí vždycky dostanou. Takže tady není jiná cesta, než tuto opravdu jako lumpárnu vyřešit, takže se to hold odkoupí. Legislativně by šlo asi přitvrdit v tom, že zisky se omezí se míra zisku, protože je tam prostě třeba doinvestovat do té infrastruktury, takže převáží ten veřejný zájem nad tím soukromým. To všechno, to se dá částečně, ale musí to být v míře rozumné. Hmm. A čím později to uděláme, tím víc to bude stát peněz. Tím méně bude peněz na čistotu vody, tím méně peněz bude na řešení třeba zadržení vody v krajině, protože a tím méně bude peněz na školky, na sociální prostě věci, které potřebujeme řešit. Já tady mám právě poznámku, co to vlastně ta vodárna jako je. A víš, protože mě furt jako tím pádem to znamená, že ta vodárna a vlastně všechny tady tyhle ty čističky, tak jsou dotovaný jako státníma penězma? Nejsou dotovaný, ne. Já odpovím, jako fyzicky, společnost je tvořena nějakými aktivy, nějakými, prostě nějakým majetkem. Jo. A ten majetek je složen z té infrastruktury, o které jsme se bavili, ano. A z obsluhujícího softwaru, plus samozřejmě zaměstnanců, kteří obsluhují tu technologii, která to celé ano. dodává. To znamená, jsou vodaři, a pak jsou lidi, kteří spravují vodovody, a pak jsou lidi, kteří spravují kanalizace. A samozřejmě problematika vodovodu a kanalizace vodovodu je to spíš o kvalitě vody a dostatku vody u kanalizaci, čištění vody a úrovně čištění vody a odkanalizování těch případných subjektů, které jsou na to napojeny. Je to trošku jiné, tady je to čistá voda, tady je to špinavá voda, ale potřebuješ mít na to vodohospodáře, kteří tomu rozumí, kteří ví, kteří mají sondy, kontrolují stav toho potrubí, řeší v tu chvíli, kdy jsou nějaké havárie nebo opravy, a opravy můžou být plánované nebo neplánované, mají naplánované obnovu té infrastruktury tak, aby se to všechno vyvíjelo a rozvíjelo. To znamená, ta společnost, která má tohleto jak kdyby know-how a tyhle ty lidi, tak ano. To je vlastně ty společnost vodové a kanalizace, která pod tímhletím zaštiťuje vlastně odborný tým, který je schopen tohleto obsluhovat, zajistit dodávku vody a zajistit vyčištění té vody. Dobře. Je to srozumitelné? Jo. Ty jsi tady zmínil tady tři přístupy nebo postupy, jak by to bylo možné, aby se nám to vrátilo do vlastních rukou. Už se to někde povedlo? Jo. Jo. Kde a jak je to možné, že se to povedlo? Dívejte, ještě vysvětlím jednu věc. Já se tomu věnuju fakt 22 let, jo. A když jsem začínal, tak bylo celá republika byla v rukou měst a obcí. A v roce, pak se to prostě začalo, jak, já říkám, že to je jak rakovina, to se prostě strašně rychle začalo rozrůstat do toho, že ty koncerny sežrali jednu velkou vodárnu, druhou velkou vodárnu a podobně. A když to člověk sledoval na té mapě, tak vznikaly takové černé fleky po republice a člověk žasl, jako co se to tady děje. A v roce 2006 za mnou přijela jedna starostka z Náchodska a ona zavolala teda systémem: pane Novotný, nám se tady zbláznil starosta, on to chce prodat, přijďte, pojďte nás zachránit. Já vím, že to děláte s lidma z Pardubic a mluvila jsem i s lidma jako z okolních regionů a já jí říkám, no pozor, takhle to nefunguje. No, Novotný přijede a jako to je blbost, tomu nevěřte, jako my vám můžeme dát informace, co se děje a podobně, ale doma si to musíte ubránit sami.
Takže přijďte, zaprvé přijďte za mnou a sedneme nad tím, co se děje. Já vám vysvětlím, co vím, co vám dám jako, jako informace. Ale pak se tam musíte zpamatovat vy. Vy musíte ty lidi mezi sebou. Vy tam jste. Vy když vejdete někde a budete něco říkat, tak to bude mít úplně jinou váhu, než když tam přijede nějaký ekonom nebo jako člověk, který se něčemu věnuje. Oni vemou jiného ekonoma a bude to názor ekonoma proti ekonomovi. A každý bude říkat, ten dělá pro jiný koncern teďka, jo, nebo ten to chce zprivatizovat pro někoho jiného a takové řeči. Ale vy, když to uděláte a budete argumentu, my vám dáme ty data, ať máte ty argumenty, tak v okamžiku, kdy si stoupnete před ty starosty a řeknete, já nechci být zaprvé zavřená, za druhé, já tu mám děcka a za třetí, já jako starosta, když přijdu do hospody, tak si chci dát v klidu pivo, já nechci dostat kringlem po hlavě, jako jo. Tak o tom to je. A ta paní tehdy přijela, musím uznat, že tehdy jsem, já jsem jako na ty politiky v tomto ohledu už jako po nějakých 5 letech jsem přestal jako jezdit někde. Říkám fakt, jako jestli po mně něco chcete, tak přijďte. Na zákonodárce to jednoznačně, to je filtr úplně dokonalý, jako já nemám čas, já jsem poslanec, já nemůžu přijet, já říkám, tak je v pohodě, ty jsme vysvětlili si úplně všechno. Pokud nemáte čas, tak je to ztráta času pro mě i pro vás, protože pokud to chcete řešit, tak tomu budete muset ten čas mít a pokud ho nemáte teď, tak je zbytečné, abychom se potkávali. A pak jsou tam dvě reakce, jedna reakce je taková jako, no vy jste to nepochopil, já jsem poslanec. Čumíte do toho telefonu fakt jako někdy, já to jako někdy, kdyby mi někdo vyfotil v tom momentu, kdy slyším ty absurdity, tak to by byly fotky jako fakt do Dikobrazu, jestli si pamatuje časopis Dikobrazu. Já říkám, já jsem to velmi dobře pochopil, jako, a vy jste zase nepochopil to, co vám říkám, tak vám to zopakuju a tím je to vyřešeno. Jo? A nebo je tam ticho? A teďka to je přesně, to ticho tam je vždycky. Ale buď z něho vyleze ta věta, já jsem poslanec, anebo vyjede, to byla dobrá ťavka. Kdy můžu přijet, prosím vás, kdy vám to vyhovuje. Jo? A to už z toho vznikají dlouhodobé spolupráce. A to funguje i s některými senátory, i s některými poslanci. Ale hlavně to funguje dole s těmi politiky. A to je přesně ono. Ona byla schopná přijet, přesvědčit. Já jsem jí dal podklady. Ona, ženy jsou silnější než muži, bacha na to. Bacha na to. Oni s náma tím krkem vždycky, oh, no, už se, no, smějte se, je to pravda. Jo? Já to vím, že? Mám ženu kolem sebe dlouho. A prostě ona dala dohromady ty malé starosty, kteří objemově v té bodárně neměli žádné velké procenta. Ale oni, ty lidi prostě začali říkat a dost, jako vymýšlete nesmysl. Ubránili tu vodárnu, pak se k ním přidali některé větší města a pak zjistili, že to nejsou schopni udělat. A ta vodárna zůstala v rukou města a obcí. A vznikl precedens pro celou republiku, že to jde ubránit proti tady těmhletěm nájezdníkům. A půlka republiky zůstala v rukou českých. To moc lidí neví. A tehdy já jsem si říkal, tak už si můžu dát fraj, budu chovat psy konečně. A no, a v tu chvíli jsem říkal, no a co ta druhá půlka? Když se jich nezbavíme, tak oni budou furt jako, jo. Takže jsem říkal, no tak podáme, jak jsou žaloby, počkáme, dotáhneme žaloby do 5 let, je to vyřešeno, protože budeme mít rozsudky a oni to začnou řešit potom zhora. No, to jsem netušil, že česká justice funguje systémem, že některé soudy trvají 20 let, jo. Já mám teďka, to je specialitka, přišel mi z ministerstva spravedlnosti, mi přišel papír, kde mi souhlasí se mnou, myslím, že cítíte tu ironii v tom tématu, že mi napsali, pane Novotný, máte pravdu, ta stížnost je oprávněná, 19 let a 3 měsíce čekat na rozsudek v kauze, která se týká vodárny, která se týká 200 000 lidí, je poněkud dlouho. My se vám omlouváme. Děkuji, že jste se začali smát. Já jsem si to přečetl, jsem se opravdu začal smát. Já říkám, tebe to psal nějaký idiot. Jako jo. To fakt, jako to slovo tam patří. Prosím vás, já bych očekával, že někdo začne vyšetřovat, jak to, že ti soudci, to tak je. Ten soudce, který je za to zodpovědný, tak prostě, nebo dva soudci, kteří si to tam přehazují mezi sebou, takže budou odstaveni, že se udělá revize jejich činnosti v tom soudnictví. Teď oni z té vodárny otekla miliarda, jako jo. A otekla díky tomu, že ty soudy nefungují. To znamená, kdo je odpovědný za ty škody? Ti první, kteří to jako zašantročili. Ale i ty soudy, ty soudci jsou, ty konkrétní osoby jsou za to zodpovědné. Jo. A oni vám napíšou, my se vám odmlouváme.
A pak mi říkají, my vám za nemajetkovou újmu posíláme 70 tisíc. Prosím vás, právník mě stojí řádově 20 tisíc měsíčně, už 21 let, jako jo, takže, nebo v tomhle objemu se jako účtujou faktury právníkům, kteří prostě fungují. Jo. To znamená, já mám dobré právníky, oni jsou na mě hodní, jako, takže naštěstí to není jako takhle, ale úplně natvrdo, kdybych měl právníky, tak dneska sazba dobrýho právníka je 2 tisíce za hodinu. A oni vám pošlou 76 tisíc, nebo 73 tisíc, jo, a řeknou vám, že se vám omlouvají. Oni by se měli omluvit těm 200 tisícím lidem. Ministerstvo spravedlnosti bych napsal na tom ministerstvo nespravedlnosti a zrušil bych funkci ministra spravedlnosti. Tady neexistuje spravedlnost. Takže prostě platíme něco, co tu nefunguje. Ale přesto říkám, tím, že se podařila půlka republiky ubránit, tak máme srovnání, že nepotřebujeme k tomu žádné zahraniční know-how, ani how-how. Jo. Vodu si umíme prodávat sami. Nesmějte se, to nepotřebujeme. Jo. Prostě vodu si prodáváme sami a postavme to na tom principu, kdo to financuje, tomu to jako slouží. Když to takhle máme to srovnání půlku republiky, že to je teda v našich rukou, půlka republiky, že to jde pryč, vypozoroval si tam teda nějaké rozdíly, nebo já jako člověk, který, já teda tady zrovna neplatím vodu, ale protože máme studnu, ale je to třeba levnější? Je to dobrá otázka, protože to moc lidí nechápe a ty se ještě k tomu chtěl něco zeptat. K tomu vlastně navazuje vodné stočné. Jak tyhle ty firmy korporátní vlastně jako na základě čeho vlastně jako určujou, že to bude stát tolik? To jsou dvě otázky, odpovím na jednu i na druhou. Vodné stočné je prostě logika, která, já prosím vás, já si nemyslím, že voda má být zdarma, jo? To v žádném případě. Ta dodávka vody něco stojí, to dodání té vody něco stojí, to vyčištění vody něco stojí, toto prosím vás zaplaťme. A trvejme na tom, že se to zaplatíme, díky tomu se to dá obnovovat, jo? Protože když to udržujeme, tak to neschátrá a na rovinu, já si myslím, že i vy budete souhlasit s tím, když máme něco zdarma, tak si toho prostě nevážíme, jako, jo? To je zdarma, jo, i v té češtině, jako jo. To znamená, ta čeština je fakt jako geniální v tom, jak je moudrá, jo. To znamená, voda nemá být zdarma. Voda má se zaplatit za to, co je nezbytně nutné, na to, aby se pokryly náklady na její dodávku, vyčištění, případně aby se vytvořily zdroje na dobudování infrastruktury typu kanalizace, napojení někoho dalšího, nebo řešení povodní, nebo řešení kvality vody a tak dále. A to se samozřejmě podle mě každý občan rád zaplatí, protože vím, že to dělám pro sebe i pro své děcka. Ale rozhodně si nemyslím, že je třeba ještě vytvářet dalších 400 milionů, které pošlu do Španělska. Jo? Tečka. Víc nemusím vysvětlovat. Jo? A to je odpověď vodné stočné. Ty kalkulace se stvoří, oni ví, kolik občanů tam žije, oni ví, kolik je přibližná průměrná spotřeba obyvatel v roce té vody. Kolik fabriky a tak dále, takže je velmi jednoduše predikovatelné a hlavně oni na to mají software, který predikuje při tomto počtu obyvatel, při této spotřebě a tak dále, náklady vzrostly na energii tolik, na chemii tolik, mzdové náklady tolik a z toho udělají průměr těch nákladů na to provozování, na to dodávání vyčištění a vznikne kalkulace na vodné a na stočné. A toto rozpočítávají potom do té skutečné spotřeby těch lidí. Počítají do toho i ztráty, ale to teď tady neřešme, to je fakt detail. Jo. Blbý detail, ale jako nebo tak důležitý detail, ale teď v tuto chvíli by to bylo moc. A tohle dělají i ty městské vodárny. To dělají i ty městské vodárny. A ten rozdíl mezi nima dost často v tom vodném stočném není. Protože oni, samozřejmě ten základ je podobný. Problém je v tom, kde ty peníze skončí. Když se vyberou, tak čas jde do oprav, čas jde do investic, samozřejmě pokryjí se provozní náklady. No ale pak je tam to zaklínadlo, ten zisk. A v okamžiku, kdy je tam korporátní priorita, tak korporátní priorita je jenom ten zisk. A ten zisk ne, že ho nechám v té fabrice a ta fabrika potom postaví nějaký časem velkou čistírnu odpadních vod. Ten zisk poslat majiteli té korporace, který si chce koupit další jachtu. Možná větší,
možná kvalitnější, možná černou nebo pozlacenou. A pokud možno, když bude třeba, tak tam přiveze pár našich politiků, aby se tam mohli producírovat s těma holkama. Jo. Konec konců, když se podíváte na, jak vyfotili bývalého premiéra Topolánka někde pobíhat s Berlusconim na vile nahatého, tak jako vidíte, že nemluvím až tak úplný nesmysl, že se něco takového děje. Jo. A to ale je v některých dokumentech, jako se o tom mluví celá otevřeně v zahraničí. To znamená, tohle je priorita těch korporací. Je to legitimní, je to logické, ten koncern prostě přišel vydělat peníze. Jeho stav infrastruktury zajímá, vy máte problém s infrastrukturou, ale vy ji vlastníte. Tak si prostě vám chybí něco doinvestovat, já vám to rád budu tu vodu z toho prodávat i čistit, ale vy si postavte čovku. Vy máte nedostatek vody, přivejte vodu. Já si to od vás pronajmu, já vám tu vodu zase napumpuju a naliju a zakasíru. Teď to je logické, i oni ten systém mají dobře vymyšlený a takhle to funguje. Takhle to funguje jenom proto, že to někdo umožnil. A umožnil to kdo? Tak jsou tam politici, zástupci, že jo? A... Volení zástupci občanů. To znamená, za odpovědnost za to nesou ti politici, kteří tady u toho stáli, kteří u toho byli. Část z nich byla nevědomá, část by byla naivní a část z nich byla prostě skorumpovaná anebo namotivovaná různýma investičními pobídkami typu postavím je u vás prioritní kanalizaci, uděláte si na tom dobré jméno. Ale nikdo nemá z těch dívejte se, ekonomický horizont politika je dán délkou volebního období. Čím blíž se blíží konec jeho volebního období, tím víc mu dělá tohleto zadek. Ale tím víc mu říká, jako musím udělat něco, abych se lidem zalíbil, anebo když už vím, že se nezalíbím, abych na tom co nejvíc vydělal. A ekonomický horizont korporace je dány délkou toho kontraktu. A v Paříži říkali, máme tady investice, které jsou plánované prostě z návratností 120 let. 80 let. A smlouva je na 10, na 20 let. Zajímá koncern investice na 120, z návratností 120 let? No to víte, že nezajímá. On musí tomu korporátnímu majiteli prostě odvádět. On první den, kdy uzavře kontrakt, od druhého dne musí začít prostě vydělávat to, co to po něm chce ten majitel. Ten majitel mu řekne, chci 20% z tržeb. Na konci roku to chci mít naučit, nebo v druhém roku to chci postupně a na konci, když to sečne, musí to být 20%. Pane řediteli, když to splníte, tak budete jezdit na Roland Garros, projdete se po Moulin Rouge a prostě budete mít standard, nadstandard, který nikdo jiný nemá. A když to nesplníte, přijde jiný ředitel. Korporát, prostě, jo, na tom prosím vás není nic protiprávního, ale u monopolu je to smrtící. A u monopolu vody to je prostě pro ten systém absolutně smrtící, protože ta voda je navázána na zemědělství, na průmysl, na zdravotnictví, na sociální smír, na obranu, na bezpečnost, prostě na všechno. To voda je to je médium, které je úplně všude. Úplně všude. Já vždycky říkám, když mi nějaký politik řekne, víte, já na to nemám čas, říkám, dejte si 3 dny bez vody a pak mi zavolej. Jo? Jo? Co se smějete? To je prostě na to, co na to chcete říct? Mě to pomohlo. Jo. Dobře, takže já jsem nevěděl, že to budou i s komickými vložkami, dobře, no. Ale tohle funguje, když mu to řeknete jasne, takhle, tak oni někteří fakt bacha, někteří fakt potřebují jenom ten reset. Ten reset v tom oni jedou, ti lidi, kteří tam jsou v té politice, nejsou všichni špatní, skorumpovaní, zlí. Oni mají svoje odvětví, kterému se třeba věnujou. Jo? A on jede v těch svých a on řeší zdravotnictví a snaží se tam pomoct školství. A on prostě vnímá, že tady je nějaký problém. A já ho s tím vlastně otravuju, protože říkám, koukni se na to. Jako jo? A on říká, to tady řešil výbor a výbor prostě mi řekl, že to je všechno vyřešeno, to já se tím zabývat nebudu. A já nemůžu říct, že to je blb. Já to nechci ani říkat. Protože leckdy narazíte, že když se k tomu člověku dostanete z jiné strany a on se v tu chvíli odprostí od těch klapek, od těch problémů, které má. A on říká, pytle, tohle to je věc, kterou jsem si fakt jako neviděl. Máme senátorku, která hlasovala proti té petici, a my jsme jim posílali, vy jste řekli, že ta petice je nedůvodná, to je požadavek, co se má napravit. Petice voda je život, to tady fakt jako lidi, jestli můžete,
je tam 73 tisíc lidí, chceme, aby to podepsalo 200 tisíc lidí nebo půl milionu lidí, protože oni se bojí jenom veřejného mínění voleb a rozsudku. Rozsudky máme, volby máme a veřejné mínění tvoříme i tou petici. Jo? To znamená, čím víc bude podpisu pod tou petici, kde je 10 věcí, které když udělají, tak se navrátí, to je principy, jak vrátit správu vody, do správy vody zájmy lidí. Prostě priorita musí být občané, ne korporace. A tam je 10 principů, které prostě jsou vydefinované, které když se vemou, tak je to taková skládačka, jak Rubiková kostka, tak to poskládáte. Můžou přibýt další, to teď neřežme. A tohle je věc, která vlastně umožňuje těm lidem se přidat k tomu, aby se to začalo řešit a ten tlak na ty politiky vznikal. A my jsme se sebrali a v rámci projektu Pusťme politiky k vodě. To je dlouhodobý systémový projekt. To je věc, která jako stojí na tom, že je pouštím na začátku k vodě tím, že jim dám informace. A na konci pouštím je ty, kteří to nechcou řešit, tak pouštím k vodě, protože tam takové lidi nechci a nechci je živit. To znamená, ve volbách rozhodnou lidé, jestli je tam chcou nebo nechcou, podle toho, co dělají. A my v rámci toho jsme věděli, že docházíme k dostavu, kde je informujeme. A teď říkáme, nastal čas, kdy je třeba, aby se odkopali. Takže musíme přijít a zeptali jsme se jich na názor na tu vodu. Oni nám neodpověděli. Odpověděli 2-3. Se 300 lidí, jo? 200 v poslanecké sněmovně, 81 v senátu, 17 členů vlády, plus ještě ministerstva, tak asi 3. Jo? Tak jsem říkal, tak jediná legitimní cesta je petice. Já jsem totálně apeticový typ, jako jo, a já dávám dohromady petici, jo. Nebo já jsem vymyslel, dejme dohromady petici. Všichni kolem mě, kteří jsou kolem mě, říkají, že jsem se zbláznil. A ještě jako kdo mě znal, tak jako říkal, já říkám bazaru. My máme v rukou už rozsudky a ústavní nálezy. Teď je to v jiné pozici. Já nejdu přesvědčovat, že mám pravdu. Já jsem přesvědčil ty soudce. Takže já jdu a říkám, tu máš rozsudek. Máš tu důkaz, že ty korporace z politiky nedodržují zákony. A ty jsi zákonodárce. Ty jsi námi občany najatý na to, aby si tvořil legislativu, kterou tady budou dodržovat. A tu máš důkazy, že nedodržujou. Řeš to. Když to nebudeš řešit, OK, dáme lidem vědět, že to neřešíš a oni se rozhodnou, jestli tam chcou nebo nechcou. Já tě tam nechci. Pokud to neřešíš, samozřejmě. A potom, co proběhla ta petice, oni všichni říkají, oni to smetou, když tam se ty strany, které to za co jsou zodpovědné. A já říkám, ano, smetou. Ale musí hlasovat. A oni se musí odkopat. X lidí musí zvednout ruku a říct, je to nedůvodné, nebo je nějak to vymyslet, proč to nebudou řešit. A to se stalo. A já, když jsem končil na tom plénu, na tom senátu, tak jsem říkal, dívejte, svobodná vůle, my jsme tady v senátu proto, protože předpokládáme, že jste méně spojeni s tou politikou než sněmovna. Jste všichni odborníci ve svém oboru, většina z vás, nebudete si chtít pokazit jméno. Přemýšlíte, jste v něčem schopni se zorientovat, předpokládáme, že i tady. A jak rozhodnete je na vás. To je vaše právo vyhodnotit si, já vždycky říkám, nevěřte nám, nevěřte korporacím, nevěřte politikům. Ověřujte, udělejte si vlastní názor a na rovinu, když to uděláte, tak víte, že mi můžete věřit. Jo, tohle to už mi neříkám, jo, to už jako vím za sebe, že když ti lidi použijou zdravý rozum, jak jste řekla, proč, tak to funguje. No a v tom senátu jsem říkal, teď vy rozhodnete, to je vaše právo. A naše právo je pak zveřejnit, jak jste rozhodli konkrétně vy, konkrétní, co jste dostali, jak jste se chovali, jak jste k tomu přistupovali, jak jste o tom hlasovali. My budeme tu vodu bránit dál, jdeme ze sporu, budeme to dělat dál, budeme dál sbírat podpisy, budeme dál přes soudy prosazovat vymahatelnost práva v České republice a budeme to řešit, dokud to nebude vyřešeno. A v tu chvíli začaly padat mobily na lavičky, protože tady, jak tam někteří jeli v mobilech a koukali do novin a podobně, tak najednou zjistili, ono to nekončí. Ono to teď tím, že řekneme, že to je bezdůvodné, nekončí. My se jí nezbavíme. Jo? Jeden z těch senátorů mi tam řekl, to byla nejšílenější věta, kterou jste tam řekl na tom plénu. To, když jste mluvil o 60 miliardách ztráty, to nikoho nezajímalo. Pro ně je nejšílenější to, že se to nezastavilo. Že to vlastně je teprve, že to vlastně začíná. No a my jsme teď udělali to bylo to Pusťme politiky k vodě, to my děláme pořád. Pusťme je k vodě, dejme informace, jsou nové rozsudky, já jim teď budu posílat to stanovisko ministerstva spravedlnosti. Prosím vás, když mi senátor napíše, obraťte se na soudy, tak já mu teďka doložím stanovisko ministerstva spravedlnosti, říkal, vy jste mě poslal do prdele. Jo, tady máte důkaz, jako jo.
A já, ale bacha, já jsem vás na to upozorňoval. Ne, tady jsem, bacha, to fakt patří, jako tohle, to, co teď říkám. Protože když mám senátor, který ví, že soudy děláte 20 let, napíše, ať se obrátíte na soudy, tak co vám jiného říká? Buď to nečet, a jestli 6 roku nečte důkazy, nebo 4 roky nečte důkazy, tak vás tam poslal taky. A nebo to čet a dělá si z vás randu. Takže jako jednoduchá logika je prostá. Teď tady máte všichni důkazy. Všichni lidi to ví. Čím víc lidi to ví, děkuju za to, že to točíte, nebo že jste projevili zájem, tím informovanými lidma nelze manipulovat. A my všechno děláme datovou žurnalistikou. Všechno dokládáme důkazy. Jo? Jako, že je to šílená práce, je to prostě někdy, mám pocit, jako, že bych se nechpal naklonovat. A nemůžu to udělat, všichni ty klony by chodili za mojí holkou, že? Takže to nejde. Jo? No ne, ty jsme na klonování, by se nám líbila tak, jak se líbí mi. Takže to dělat nebudu. A musím mít do toho režimu jako v dané chvíli, pojďte nám pomoct lidi. Pojďte nám pomoct se sdílením, s informováním, se s podpisy. Když se tam nashromáždí 100 000 podpisů, to mi bylo řečeno přímo lidmi ze Senátu. Pane Novotný, děláte to dobře. Když jste přišli s nimi rozsudky, tak se tady začaly dít věci, protože tady chodí lidi, kteří za náma normálně nechodí, protože ví, že je pošlem někam jinam. Jako jo. A když jste přišli s tím, že nemáte petici 10 000, která potřebujete jako velkou petici, ale máte, my jsme tam přišli za nějakých 16 000. Jo. To je cesta, vytvořit ten tlak té veřejnosti, informovat ty politiky, pomoc těm rozumným politikům, kteří tam jsou. Je tam řádově 20 lidí, kteří jsou v tom Senátu, kteří chápou, že to je problém, že je ho třeba řešit. A pojďme se bavit o tom řešení, jo, a tak dál, ale těmhletěm ten tlak té veřejnosti pomáhá. Pak je tam skupina takový tam prostřední, to jsou takový ti, co si ten iPhone nekoupí, protože tomu nevěří a nepotřebujou internet a jako takhle. Ale když po nějaké době jako řeknou na některé věci je to užitečné, tak se přidají. A pak je tam skupina, která v tom jede. A ta se nepřidá, ale v okamžiku, kdy 70-60% těch lidí bude nahoře, kteří to mají a jsou na těch klíčových postech, kde to můžou ovlivnit, tak ta náprava nepůjde systémem od spodu, kdy to furt jenom zvedáme a tu kuličku tlačíme nahoru a je nás sice víc, tak to jde lépe, ale furt je to kulička nahoru. Někdo veme tu kuličku a dají pryč. A to je cíl toho projektu Půzme politiky k vodě, abychom to neřešili my občané ze sporu, protože to nemá řešit blázen Novotný a lidi, kteří jsou středně střelení jako já. To mají řešit ti politici nahoře, na to je volíme. Když jim doložím rozsudek, tak ten oni by měli projít. Já mám stanovisko soudce, který řekl veřejně v televizi. Veškerá faktická moc v rámci vodárenství, to hodnotil vodárenství, v České republice je v rukou nadnárodních korporací. Všechno ostatní je stále trapnější hra. A na to vám zareaguje bývalý šéf policie, který je senátor, který vám řekne, obraťte se na policie a na soudy. A já mu dávám rozsudek, že tady rozsudek už je jako pravomocný, že tady dokonce i s těmi rozsudky, že ty korporace v tom jedou dál, že ti policie to neřeší. Tak jako si dělá legraci, nebo je hloupý? Já si nemyslím, že je hloupý, protože byl, jednak má, je brigádní generál, nebo co to je. A já si nemyslím, že ti lidi, kteří mají fakt jako titul vpředu, vzadu, neumí číst a neumí si poskládat 1+1=2. Jo? To znamená, ten člověk to buď nechce řešit, nebo je ve straně, kde jeho prioritou je přežít strana, krmení zvířete, když si nazvala rad. Jo? Musíme nakrmit to stranické zvíře. Ale pak v tom případě pro něho občané jsou plebs, nebo prostě toho vůbec nezajímá. A já mám obavu, že ta společnost se posunula do tohoto a je třeba, abychom s tím začali něco dělat a to, co jsme navrhli, tak já neřeším, kdo je z jaké politiky, z jaké politické strany. Já jsem s lidma z ODS bránil vodárny proti lidem z ODS, s lidma z ČSSD proti lidem z ČSSD. Já s lidma ze STANu jsme rozkryvali věci, které jsou proti lidem ze STANu. Takže prostě to není o stranách. A co to je strana? Stát jsme my? Strana je co? Stát jsou občané. Ale co je strana? Podívejte se, kolik má členů. Kolik oni mají členů? 1200 členů? A jsou v poslanecké sněmovně rozhodovat o 10 milionech občanů? No asi ne. Asi ne. Jako je třeba začít jako si fakt v tom dělat pořádek. A samo se nic nenapraví.
Chci říct jenom, že jsi mi krásně odpověděl na otázku, kterou jsem ti chtěl položit, jak to komunikuješ vlastně s politikama, a aniž bych ji položil, tak jsi mi o tom hezky tady řekl, takže to je úplně super, jsem to rád. Já jenom nevím, možná jsi mi odpověděl, já jsem se tady taky věnovala trošku hodně malýmu, ale nevím, jestli to tam zaznělo. Já jsem se ptala na to, jestli by ta voda byla levnější, kdyby... Ne. Jo, ty jsi říkal, že ne. Ne, ale proč? A mě by zajímalo, kam ty peníze, kdyby se vracely teda, že by nešly do těch korporací zahraničních, ale zůstávaly by tady, tak kdyby se my jako promítli vlastně... Můžeš ji obejmout teďka? Stav infrastruktury za minulého režimu byl katastrofální z toho důvodu, že se vybíralo vodné stočné v úrovni 50 haléřů za kubík vody. Všechno se to dotovalo ze státní kasy. Stavilo se to v akci Z a podobně. Prostě nebylo to zrovna jako v perfektním. Bylo v rámci socialistického systému, RVHP a tak dále. U nás vodárenství bylo na velmi dobré úrovni, ale kvalita těch infrastruktury nebyla a není dobrá. Nebyla. Posledních 30 let se ta cena z toho 50-níku vyrostla na 150 korun za kubík. A my jsme ten polštář, který tady bylo z toho zdražení, mohli využít na to, že je reinvestujeme do těch trubek, a jestli si šáhneme na ty miliardy z té Evropské unie, která by to dofinancovávala, jo? Tak se to stavilo v roce 2002-2003 v rámci dohody o vstupu do Evropské unie, že oni na to ty peníze poskytnou, aby jsme v podstatě, když tady jako zašpiníme vodu, tak aby ta voda netekla do sousedního státu, kde oni pak o to víc musí čistit. Takže to je na smysl, tak to vyčistíme hned na začátku. A to má prostě logiku, je to v pořádku. A my jsme to 30 let nedělali. My jsme ve spoustu těch situacích, ta cena narostla, ale spoustu peněz odteklo ven. A situace je taková, že 40 roku se předtím do toho pořádně neinvestovalo, 30 roku se do toho neinvestovalo, tak 70 roku ty trubky fungují. Oni ještě třeba budou fungovat 20 let, ale bude to čím dál tím horší, bude to čím dál tím horší, a čím později to začneme realizovat, tím to bude dražší, protože za prvé všechno drahne a za druhé prostě stav bude horší. Jo? To znamená slibovat někomu, lidi mě za to nemají rádi. Mě třeba, řeknu rovnou, jedna agentura, se kterou konzultuju některé věci, tak mi říká, nikde neříkejte, říkejte, že voda zlevní. Já říkám, já nebudu lhát. Já nebudu těm lidem lhát, já nejsem politik, já nepotřebuju lhát. Ti lidi musí pochopit, že chcou pít čistou vodu. A nebudou jí pít, dokud ty trubky nebudou opravené. A v tom případě všechny prachy, které zaplatí, musí skončit v tom odvětví, protože tam ty peníze chybí. Dokonce se tam bude muset něco valit ještě ze státní kasy. Ale pak, až bude doinvestováno, ty velké věci, když budou doinvestována, tak pak může přijít to, že ta voda už dál neporoste, nebo poroste jenom v okamžiku, kdy bude třeba vybrat peníze na velké investice. Třeba, jo, že se tady, já nevím, něco se něco dosluhuje. Čistírnu dneska postavíte za třeba 50 milionů, ale za 20 let ji nepostavíte za 50 milionů. Prostě všechno zdrahne. Jo? To znamená, slibovat vodné stočné neslibuju. Neslibuju a říkám rovnou, vy jste se zeptali, vám říkám ne, jo. Protože radši, ať se to investuje, protože když to investujeme teďka, tak tenhle trpaslík nebude se držet za hlavu, co to měl za předky. Jako jo. A jeho mimina budou říkat díky Bohu za to, že tady někdo postavil ty přehrady, díky Bohu za to, že někdo tady měl rozum a stavil vodovody, kanalizace. A to je ten přehled, to je ten nadhled, to je ten pohled, který si myslím, že tady totálně těm politikům chybí. Proto máme v petici v národohospodářské plánování, tohle to je socialistický termín, nevím, jestli to vy asi nevnímáte tohle, ale neboli dlouhodobá státní vodárenská koncepce. Požadavek, první bod je tam, prostě dlouhodobá státní vodárenská koncepce, která bude říkat investice, naplánují se investice, které je třeba udělat na 100 let, na 80 let, na 60 let. Řekne se proč, aby bylo zásobováno přibližně tento počet lidí. A řekne se peníze se budou na to tvořit tak a tak, a bude to apolitické. Je úplně jedno, jestli tam bude Pepa nebo Lojza, nebo Petr nebo Pavel, což je teďka v tuto chvíli, když se toto použije, tak je to sranda, a nebo Pavel nebo Petr, ať se to neplete. A v dané chvíli oni budou vědět, že s tímhle se fakt nemá hýbat, protože tohle je pro ty další generace. A bude to tak jasné, že si to vlastně nikdo nedovolí. To máme jako první bod, prostě jo, na rovinu, my jsme ty body, ty petice, jsme konzultovali s mnoha vodaři. Částečně jsme ji převzali z petice Right to Water,
která byla v Evropském parlamentu, podepsali nějaký 5 milionů lidí. Jo. Jak já slyším, že to je blábol a že to je protiústavní a podobně, tak já vždycky už vím, že ten člověk to ani nečet. Jako, že to je prostě politický chrlič frázy, jo, který vlastně jenom oblbuje lidi jako mentálně tím, že vychrlí ty svoje naučené fráze, které má z různých těch kurzů retorických, kde to není postavené na nějakém základu. A když ten konec byl konzultován s lidmi, kteří se kdysi jako pracovali pro stát v bezpečnostních složkách. Jo? To znamená, ti nám říkají, my máme tady problém, protože my zpracujeme jako nějaký stav, upozorníme na to, že vlastnická struktura korporací je nejasná, je to rizikové pro stát, je to dokonce, najdete to ve výroční zprávě BISky z roku 2010, 11, 12, teď nevím. Ale ti premiéři, kteří to dostanou na stůl, s tím nic nedělají. Jako jo. Takže tři body jsou tam ohledně bezpečnosti a je tam mimo jiné, je tam bod, že složky, které jsou odpovědné za bezpečnost státu, prostě dostanou zadání od vlády a od politiku, aby začali konat, aby začali vyšetřovat se výstav, protože jak chcete, když se ztratíte v lese, tak jak chcete najít cestu, dokud nevíte, kde jste. Jo, budete chodit v kruhu, nebo prostě dokud vás nějaký medvěd nesežere, nebo jak to bude fungovat. Jo? To znamená nejlépe zjistit, kde jsem. A pak říct ano, takže tamhle je nejblíž, tenhle ten město, tohle to je nejblíž a tady je voda. A když půjdu a bez vody, nedojdu ani tam, takže půjdu kolem vody a vždycky dojdu do nějaké dědiny. Zjednodušeně řečeno, to neznamená, že to je nejkratší cesta, jo, ale rozhodně je na přežití nejbližší. Já jsem se chtěl Radka vlastně jenom zeptat na to, jestli si, proč jsme tady často zmínili, nebo často si zmínil vlastně politiky, tak jestli skutečně jako věříš v to, že se politici někdy změní a že budou fungovat jako pro lidi. Když se nás budou bát. Dívejte se, jsou mezi nimi rozumní lidi. Vždycky většina těch lidí se tam dostalo z toho spodku, vlastně nahoru dohoru. Jak chutná moc, to napsal Mňačko, to doporučuji každému přečíst. Každý, kdo se dostane k té moci, po nějaké době z toho zblbne. I kdybych se tam dostal, já zblbnu. A to říkám zcela otevřeně, proto já mám dohodu s několika lidmi, že kdybych se někdo z nás, kdokoliv z nás, kteří se mnou kolem nadace jako jsou, rozhodl, že jde do politiky, tak ti ostatní ho mají vyfackovat. Jo? Ať se zpamatuje, že to prostě není cesta pro nás. Ale pozor, jdou tam rozumní lidé, jdou tam lidé, kteří jako tomu chápou, oni jsou třeba fakt zaměření na nějaký obor, ale jsou schopni akceptovat názor. Vysvětlováním jsme, jak jsem to tady říkal na tom příkladu té senátorky, která dostala informace, říkám, dívejte, byli jste podvedeni, dostali jste informaci, že všechno je vyřešeno, hlasovali jste proti, vidíte, že nejste schopni doložit, jak je to všechno vyřešeno, což nejde, prostě je, to je nesmysl, tak tady máte důkazy o tom, že to není vyřešeno, další rozsudek, další fakta. A ona mi tehdy zareagovala poprvé s tím, že říkala, já si to teda projdu. To byla jedna jediná z těch 31 nebo 37, kteří hlasovali proti, který fakt jako poslal, já si to teda projdu. Pak si to prošla, zavolala a řekla, to tady nemůžu říct, co řekla, protože to se neříká, že by paní senátorka něco takového řekla. A bylo to geniální, protože jsem říkal, když to řekla, že jsem vykolil oči, říkám, je, ten člověk je soudný. Tohle jako takové sebepoznání je krokem nápravě, jo? Že asi chápete, že to bylo směřováno jako k tomu jeho rozhodování. Pak jsme se potkali, pak chtěla se potkat, pak jsme si to vysvětlili, prošli jsme jednotlivé body. Dnes je to v situaci, kdy popsala, jak probíhalo projednávání petice v Senátu. Otevřeně normálně v tom popsala, jak to bylo prostě jako všechno podivné, jak takové, ale že tomu nevěnovala pozornost. Dneska tu bude petice propsala. Napsala jednotlivé, k jednotlivým bodům napsala, proč si myslí, že jsou správné. A furt by vás zůstávala takový jako ta vysačka toho, no jo, blíží se volby, že? A jí končí mandát. A až toto všechno udělalo a vysílo to na tom jejím poradenském profilu, tak mi řekla, pane Novotný, nebudu obhajovat mandát. Nebudu po druhé kandidovat. Chci se věnovat, jako dál zůstávám jako tomu, že budu řešit tohle. Petici mi dejte, petiční archiv, budu sbírat podpisy. Má to smysl, pochopila jsem, že to, co děláte, má smysl.
v tu chvíli získala můj obrovský respekt a já jsem na rovinu si v tu chvíli říkal, je vidět, že má smysl s těma lidma komunikovat, protože i s těma, kteří hlasují proti. Nehažme ty lidi do pytle, jakože všichni jsou, vy jste z takové strany, tak ne, vy jste hlasoval proti, tak ne. Já si myslím, že ti, co jsou tak uprostřed, jakože se zdrželi, nepřišli, tak ti jsou nejvíc načatí jako na to, protože z nějakého důvodu nehlasovali proti a jsou dokonce i z těch stran, kteří jako jsou za to zodpovědní. Ti vevnitř dělají revoltu, protože oni chodí a vevnitř v těch stranách prostě se snaží to téma otevřít. Takže těmto lidem my můžeme pomoct, protože si je tam zvolíme znovu, ubereme těch darebáků, vždycky je to určitá skupina darebáků, anebo těch, co jak kdyby mají svůj kmen, svoji stranu na prvním místě, tak ubereme tady těch a dejme tam ty nové, kterých se předem ptejme, budeš řešit vodu, tady máš informace a to my děláme. Já jsem komunikoval s řadově 30 kandidáty na senátor se 171. Já jsem měl pocit, jak kdybych kandidoval na prezidenta, protože jsem furt telefonoval, furt mi někdo volal, furt si se mnou chtěl povídat, nesmějte se mi. Jako, to já říkám, co já mám společného s volbama a mi furt někdo volal, že chce jako, si se mnou povídat ohledně volby a ohledně vody a samozřejmě mezi nimi byly vykukové, že mi říká, no přijete tady, my tu máme meeting, já vám tu dám prostor, můžete o té vodě povykládat, vy o tom můžete dobře mluvit, mně se to moc líbí, já vám strašně fandím. A já říkám, no dobré, a co jste pro tu vodu zatím udělal? No já až budu senátor, tak budu dělat. A já říkám, tak až budete senátor, tak se ozvěte. Jo? A můžeme spolupracovat, do té doby jako nikam nejedu, protože prostě tohle je evidentní, přes vodu prostě nalovit voliče umí, jako tohle to je, takových lidí je tady za 22 let, já jako to poznám, říkám po 30 sekundách, po dvou, třech otázkách toho člověka vím, jestli to chce řešit, anebo se na tom chce svést, jako jo. Někdy se pletu. Ale odpověď na vaši otázku je věřím. Kdybych nevěřil, věřím, protože roste počet těch lidí, kteří jdou a reagují, jak z těch občanů, kteří tomu věnují pozornost. A ono všechno stojí na pozornosti. Mezi váma je nějaký vztah. Uhum. A ten vztah v okamžiku, kdy nevěnujete pozornost tam tomu černému, je velký, on si najde jinou zábavu. On vás už nepotřebuje. A mluvíme o pískovi. Jo, pardon, ruský teriér. Jo? A když je to u vody, tak kolik lidí věnuje pozornost? Zkuste se někde zeptat, ty jsi to řekl, nemáme tady vodovod, máme tady studnu. Zkuste se zeptat, to je ideální lakmusový papírek, když sedíte někde, komu platíte za vodu? Kolik ročně platíte za vodu? A já říkám, super, platíš složenky, nevíš komu, nevíš kolik, já ti budu posílat taky složenku. A ty lidi, to je tak prosté. Vám přijde složenka za voda, vlastně nevíte, komu platíte, vy v roce to nesečtete a vy ani nevíte, kde ty peníze skončí, když nevíš, kdo to vlastní. To znamená jednoduchá matika. Nevěnujeme té vodě pozornost. To znamená, věnujeme jim pozornost, donuďme těm politiky je věnovat pozornost, čím víc nás bude, tím líp. A mezi těma politikama najdeme ty lidi, kteří z toho spodku půjdou a začnou to tam ten Augiašův chleb čistit. Čistí se tím, že se prostě, my máme co dva roky právo vyčistit jednu třetinu Senátu. Kolik potřebujeme, když je tam 20, 21, 22 rozumných před těmato volbama? Kolik potřebujete k majoritě, když je tam 81 lidí? 41 a 21 máme. Chybí nám 21 rozumných? My nejsme schopni navolit 21 rozumných lidí a pomoct těm 21 rozumným, kteří tam jsou. Oni nejsou schopni mezi sebou si vzájemně pomoct. To víte, že jsou schopni si vzájemně pomoct. A když jsou schopni řešit potom, když jsou tam v majoritě a jsou schopni řešit vodu, nebudou schopni řešit i jiné věci, jako je energie, jako je teplo, jako je zdravotnictví, jako je školství, když už našli ten konsenzus k tomu, že ty jsi z této strany a já se s tebou nebudu bavit, protože ty jsi z opozice a my jsme spolu v koalici a prostě ty mi řekneš, já jsem ten větší a ty mi řekneš, ty budeš dělat to, co chceš a jinak to nebudeš v té koalici nebo nedostaneš takový post, tak takovým stylem se vlastně nebudeš mluvit. Protože vy to chcete řešit. Vy si nehrajete na ty kmeny. Já jsem kmen ODS, já jsem kmen ANO. Jo? Přestaňme ty lidi řešit podle stran a začněme řešit podle toho, co dělají. A takhle je volme a tím pádem jsme schopni to ovlivnit. Já totiž jinou, pak, jestli znáte někdo nějakou lepší cestu, tak jsem s ní. Já jinou lepší cestu neznám. A myslím si, že
celý náš systém tady, nejenom v České republice, prochází nějakou zásadní změnou, musí projít zásadní změnou, protože jinak je to prostě to vede ke katastrofě. Já bych se možná ještě úplně poslední otázkou vrátila úplně na úplný začátek, kdy jsi říkal, jak jsi dostal tady k tomu tématu, že to nebylo úplně jednoduchý. A na závěr bych se takhle chtěla zeptat, už se tím zaobíráš hodně, hodně let. Jsme to tady vypočítali na nějakých 22, snad. No. Tak věřím, že to je cesta velice náročná. Tak co je ten tvůj pohon, že se tady tomuhle stále věnuješ a jakou máš vizi? Jestli si fakt, víš, jako teď je upřímně, ty jsi teďka trošku i naznačil, jak to bude vlastně pokračovat dál tady s tím naším systémem a tak. Dívej, strčit hlavu do písku a říct si, je to tady, je to všecko v pytli a já prostě si tady nějak, jako to, já tu tak nějak dožiju, ohnout záda a prostě dělat, že se nic neděje. Já si myslím, že tohle je absolutní cesta do pekel pro každého chlapa. A myslím si, že se spoustu věcí podařilo, když to člověk jako hodnotí zpátky, tak to, že je půlka republiky ubráněna, to prosím vás není jenom kvůli toho, že tady existuje nějaký Magor Novotný. Vždycky se našli rozumní lidi, kteří se spojili dohromady, rozumní politici, kteří se na té komunální úrovni našli a to. Takže já vím, že existují. Jako já nevykládám bludy. Jo? Já vám řeknu, já vám dám kontakty, když se na mě někdo obrací. Říkám, na mě už se neobracíte, já to fakt nestíhám. Já vám dám kontakty na lidi z vašeho regionu, z okolních vodáren nebo z okolních regionů a vy se bavte mezi sebou. A oni se baví mezi sebou. Jo? Takže to funguje. To znamená, podařilo se něco ubránit. Podařilo se taky už z toho odloupnout, jenomže to je ta cesta toho, to je strašně náročné ze spodu, protože já to vždycky vysvětluju na parazitovi. Jo? Když ten parazit se na tebe nalepí a něco na tebe leze, tak si dáš C-čko, zajdeš se zaběhat, aby ses vypotil, prostě něco takového a zareagoval jsi. A on prostě dostane na frak. Jo? Imunitní systém pracuje s tebou, dostane na frak. Jseš v pohodě, dáš si dva dny trochu frajn, abys neblbnul a jseš venku. Když už si, když to na tebe přijde, tak je to, dejme tomu, na týden nebo na nějakou to a je problém v okamžiku, kdy tvůj imunitní systém nebo ti politici začnou s tím parazitem jako kooperovat. Pak se dějí věci, které s tím, pak ti jde o život. A já si myslím, že to je v podstatě úplně dobrý příměr pro to, co je. Tam, kde je imunitní systém, to znamená policie, soudy, politici, média, prostě nekonají, jak mají, tak v tom systému se tomu parazitovi daří dobře, protože prostě je s ním kooperuje ten tvůj vnitřní systém. A tady je to těžší vyhnat toho parazita ven, protože on má spoustu obranných mechanismů, jak se tomu dá zabránit. Ale i to se nám podařilo. A já říkám, já už nechci trávit další třetinu života. Já jsem to spočítal, ale teďka já jsem říkal, já jsem víc než třetinu svého pracovního života strávil prostě věnování se vody. A říkám, tak je na čase s tím něco udělat, protože prostě se mě ptala, co budu dělat. No já budu, jako je rozhodně, si pořídím chovatelskou stanici na knírače a na ruské teriéry a budu prostě se věnovat ruským teriérům a kníračům. Budu řešit zkoušky pracovní a budu prostě jako trošku jako nechci pořád bojovat, jako jo, nebo jako řešit tohle. A to je cesta, jak si myslím, jakou to jde. Přinuďme ty politiky, protože oni tam od toho jsou. Přinuďme ty zákonodárce, těm rozumným pomožme, vyčistíme to od těch, kteří evidentně nechtějí a přesvědčme tu půlku, která tam je taková jako nerozhodná, ještě neví, že je třeba to řešit. A oni si vzájemně pomůžou nahoru a pak to bude třeba do 3 let vyřešené. Úplně jednoduše, jak funguje, Radku, teda ta petice? To znamená, jak moc to souvisí s politikou, nesouvisí to s politikou? Proč se o to mám vůbec zajímat, tu petici? Jako teď jako člověk, který super otázka. Dívá na jo, rozhovor jo. A najednou tam je tohleto a nechodí třeba k volbám. No, takže můžu? Mm-hmm. Jo, no je to prosté. Ta petice je postavena na tom, že se nastaví systém, který bude nastaven v zájmu občana. Aby nastavil systém v zájmu občana, musíš upravit zákony. Aby jsi upravil zákony a byly ve srovnání s jinými zákony víc vymahatelné a bylo chráněno právo toho občana a ne právo těch korporací třeba,
tak musíš upravit ústavní zákon. A v tu chvíli potřebuješ k tomu zákonodárce. Takže ať chceš nebo nechceš, musíme se bavit z politiky. A druhá věc, když chceš když upravíš ústavní zákon, potřebuješ pro tomu 2/3 politiku, to znamená 2/3 v Senátu, ve sněmovně je to velká úprava. To znamená, musíš bavit se všema politikama. Jo? A to vysvětluje, proč se ta voda stává, jak, ať chceme nebo nechceme, politickým tématem. Ale z druhé strany, ta veřejnost, která třeba část lidí nechodí volit, část lidí volí jenom pravici, část volí levici, ta voda je apolitická, protože ano. Ta voda se týká úplně všech. A v okamžiku, kdy toto budeme dostatečně schopni vysvětlit, tak se daleko líp bude i těm politikům dělat ten konsenzus, pojďme to vyřešit. Tohle to je příklad třeba z Izraele, kde v Izraeli pochopili, že ta voda je prostě ještě víc životadárná než pro nás a zásadní. A tam prostě lidi donutili ty politiky udělat napříč toho konsenzus a ta voda se stala v podstatě apolitická, protože ani ona není řízená ani ministerství. Oni fakt je vodohospodářský úřad, který funguje s tou dlouhodobou koncepcí, ale museli to tam v podstatě na tom. Muselo dojít ke konsenzu politických stran a k tomu je dotlačila ta ekonomika a ta životní důležitost té vody. Nečekejme až na to, že tady bude tak hrozně, pojďme to udělat dřív. Má to smysl, je to těžké, já neříkám, že to je jednoduché. Jo, kdybych znal nějaké jednodušší řešení, tak půjdu. Já jsem myslel, že stačí vyhrát soudy a budou to řešit. Neřešit. Takže musíme jako akceptovat to, že to je součást toho systému a bez těch zákonů a bez těch zákonodárců to neprosadíme. Takže potřebujeme my je a oni potřebují nás. Takže děkujeme za to, že jsi na nás vůbec udělal čas ve svém jako kalendáři. Jestli k nám dorazil a přejeme ti, ať se ti daří. A kdyby někdo chtěl ještě nějaký další informace, tak určitě pravdaovodě.cz. A já ještě poprosím, podívejte se pravdaovodě.cz/ Senát/2024. Tam je vysvětlený projekt Pusťme politiky k vodě. Jako je to srozumitelně, možná líp srozumitelně. Věřím, že bude to srozumitelnější, než jsem to popisoval, protože jsem nevěděl, na co se budete ptát, takže jsem to říkal tak, jak to teď se mnou šlo. Možná doufám, že tomu budete lidi rozumět, ale věřím, že jo. A pak, pokud fakt chcete něco udělat, jakože si řeknete dobrý, tak prostě podepište tu petici. Jo. Čím víc, tohle jedinec to nenapraví. Žádný, ani já, ani vy, ani tohle, musíme se spojit. A na rovinu je nás tolik, že nějakých 80 lidí rozhoduje o 10 milionech lidech. Tak doha, když nás tam bude 200 tisíc, 300 tisíc, 500 tisíc, to chci vidět, jak jim bude dělat zadek. Když přijdeme s petici, která má prostě 500 tisíc podpisů a oni budou říkat, je všechno vyřešeno. Chci vidět toho politika, já říkám, pojď si stopnu na to hřiště, vás 81, já tu pozvu ty lidi, kteří to podepsali a ještě jednou zopakuju, že je všechno vyřešeno. Pochybuju, že to někdo z nich. Když tou balku otevře, takže ještě bude chtít kandidovat, jako jo, na to, aby se na to hřiště stoupnul. Tak jo, Radku, děkujeme moc ještě jednou. My jsme s Markem takový trošku překvapený. Jsi první, kdo tady u nás mluví takhle o politice. Určitě by to bylo jako na další nějaký delší rozhovor, celkově se věnovat tomuhle tématu. Takže ještě jednou moc děkujeme. Ahoj! Ahoj.